jedna věc, která ovlivňuje ceny bytu a nemovitostí obecně víc než cokoliv jiného, a to je cena peněz. Ceny nemovitostí šly v některých lokalitách o jednotky procent dolů, v některých o desítky procent dolů. Záleží, jaká lokalita, jaká konkrétní nemovitost. Takže je vidět, že ceny nemovitostí výrazně ovlivňuje právě cena peněz a výše, jak drahé jsou hypotéky. Někde je splátka hypotéky víc než dvakrát vyšší, než jaký je nájem v dané oblasti. Pokud úroková míra zůstane nahoře, tak jak je dneska, nebo se ještě zvýší, znamená to, že máme prostě v Česku problém s inflací. A tím pádem to bude znamenat, že bude to tlačit na to, ať ty nemovitosti nejdou nahoru na ceně, ale budou tam, kde jsou, ne-li ještě níže. To bude znamenat, že cena nemovitostí jako taková bude klesat, i když se její částka nezmění, protože všechno ostatní díky inflaci půjde nahoru. Mzdy, zboží, služby a tak dále. Dalším zajímavým faktorem, který je dobré sledovat, je politika. Politici můžou značně ovlivnit daně v nemovitostech. Tím, že jsou v mnoha lokalitách České republiky nemovitosti prostě strašně drahé, tak můžou to daňově více zatížit. To bude znamenat jednu věc. Lidi budou investovat buď to v lokalitách, které jsou levné, a tím pádem se přesune obyvatelstvo více třeba do těchto lokalit a investoři, anebo budou prostě investoři vyhledávat jiná aktiva.